Městská část Praha 2 začala vybavovat své základní školy novou moderní výpočetní technikou. Na základní škole Klacká si například z rukou vedení městské části převzali žáci z Brusu nové notebooky. Praha 2 jich pro školu pořídila 30. Notebooky byly v permanenci teď rok, protože děti měly rozpůjčované domů, takže je dáváme dohromady. A i při výuce normální, což doufáme, že bude, tak je ta mobilní počítačová učebna hojně využívána a my máme už přichystánu nabíjecí skříň na další učebnu, takže se nám to velmi hodí. Městská část zřizuje celkem 10 základních škol, každá z nich mohla využít nabídku na nákup potřebného vybavení v hodnotě zhruba 700 tisíc korun. Samozřejmě, že ta distanční výuka, která probíhala poměrně dlouhou dobu, tak vylikvidovala všechnu tu techniku, která tady byla doteď, takže školy velmi oceňují to, že teďka dostávají techniku novou. Vždy jsme to nechávali na těch ředitelích společně s jejich IT specialisty, protože oni nejlíp vědí, co oni aktuálně potřebují a co ocení jejich žáci. Školy tedy žádaly o nákup nových notebooků, interaktivních tabulí a dokonce také v jednom případě škola žádala o rekonstrukci celé počítačové učebny. Pro další se pak vyvíjí speciální docházkový systém. Hardware ten určitě stihneme dodat do konce tohoto školního roku, myšleno tím do konce opravdu školního roku, tedy včetně srpna, jak by vám potvrdil každý ředitel školy. A co se týká potom toho docházkového systému, tak ten je teďka ve fázi projektový, ale měl by se stihnout do konce kalendářního roku, aspoň v to předpokládám. S nápadem školy vybavit novou výpočetní technikou přišlo vedení městské části už před pandemií covidu. Distanční výuka pak ukázala, co by mohly školy v rámci své výuky dobře využít. Na dvojku digitální, jak se program jmenuje, vyčlenila městská část celkem 7 milionů korun. Jan Varga, Televize Praha.